Věřil v Boha a ve své pistole, příběhu, který se měl odehrát desítky let po jeho smrti, za času úřadování primátorky Krnáčové, by ale štábní kapitán Václav Morávek docela jistě neuvěřil. 15. prosince 2015 magistrát hlavního města Prahy přišel s pozitivní zprávou, že nově vzniklé parkové plochy v bezprostřední blízkosti křižovatky ulice Svatovícké a Milady Horákové ponesou název Morávkův park. Záměrem prý bylo připomenout významného příslušníka druhého odboje pojmenováním parku v místech, kde Václav Morávek 21. března 1942 padl a kde se nachází jeho obnovený pomníček. 28. července 2016 byl park slavnostně otevřen za účasti náměstka primátorky Petra Dolínka a zástupce starosty městské části Praha 6 inženýra architekta Martina Polácha. Úsměvy politiků zářily, fontány stříkaly, fotoaparáty cvakaly a možná teklo i nějaké to šampaňské. Bohužel záhy nastal problém. Místostarosta městské části Praha 6 pro kulturu a školství Jan Lacina začal název zpochybňovat s ohledem na proběhlou uměleckou soutěž na projekt Sochy. Cituji, vítězný návrh sochy Marie Terezie se mi zdá velmi zdařilý. Situaci mírně komplikuje současný název Morávkův park. Budeme nejspíš žádat Pražskou komisi pro místopis o změnu. Konec citace. Předpokládal přejmenování na park Marie Terezie. Morávkovi by ovšem ponechal severní kout parku za podchodem u pomníčku. Třeba že v mezidobí padl logický návrh, aby do parku byl umístěn pomník na počest tzv. Tří králů, od bojářů Mašína, Morávka a Balabána, Praha 6 si stála za sochou rakouské panovnice. V květnu 2017 byl položen základní kámen a městská část rozjela proces přejmenování v podobě, jak o něm hovořil Lacina. V místopisných komisích Prahy 6 i hlavního města Prahy návrh prošel bez problémů. Nikdo si nekladl zásadní otázku, za jaký dějinný prohřešek by měl být Morávkový park odebrán. Je snad obvyklé dělat něco podobného z jiných důvodů? Rada městské části Praha 6 poté 4. dubna 2018 oficiálně podala podnět k přejmenování. Pokud jde o jednání místopisné komisi hlavního města Prahy, zajímavé je, že v případě Morávkova parku v únoru 2018 komise toliko konstatovala, cituji. Závěr diskuze byl ten, že všichni přítomní souhlasí s přejmenováním jižní části Morávkova parku názvem Marie Terezie, zatímco název severní části Morávkova parku zůstane. Konec citace. Přitom nedlouho poté zde naopak neuspěl návrh na přejmenování Šmeralovy ulice, protože, cituji, podle názoru komise osobnost Bohumíra Šmerala patří do jiné kategorie než většina osobností, které na počátku 90. let zcela po zásluze opustili místopisný panteon. A to zejména proto, že Bohumír Šmeral se komunistického převratu v roce 1948 nedožil a proto nelze přímo spojovat s politickými zločiny, zejména se zločinným zneužíváním státní moci, ke kterému po tomto převratu masově docházelo. Rovněž k přejmenování ulice Šnelovy názvem Šmeralova došlo před rokem 1948 a to z toho důvodu, že Šmeral v této ulici před druhou světovou válkou bydlel. Konec citace. Pozoruhodně rozdílné zacházení s hrdinou odboje na straně jedné a se starým prominentním bolševikem na straně druhé. Co je zásadní, Rada hlavního města Prahy návrh na přejmenování parku 17. července 2018 schválila. Kusé odůvodnění znělo. Návrh na pojmenování je předkládán na žádost městské části v souvislosti s loňským položením základního kamene k budoucímu pomníku významné evropské panovnice. Místopisná komise návrh podporuje. Konec citace. Štábním kapitánovi Morávkovi radní milostivě ponechali onen cípek parku na sever od silnice. Mají asi dojem, že i za těch pár metrů čtverečních trávníků mezi vjezdem do tunelu a podchodem pod silnicí by měl být vděčný. Mohli mu přece sebrat i ten. Ve sté výročí republiky změnit název veřejného prostranství, které bylo teprve 2 roky předtím pojmenováno po vlastenci a odbojáři, a věnovat ho Habsburské císařovně, to nevymyslíš.
Ne, že bych se jako někteří bránil pozitivnímu vzpomínání na doby Rakouska, nepřál Marie Terezii nebo třeba i císaři Františku Josefovi I. vzdání poct, ale takhle se to rozhodně nedělá.